Nacházíme se kousek od Radovanic, v místě, které je obklopeno přírodou. Nedaleko je skalní město Adržbach, mnoho cyklostezek, rozhleden a v naprostém klidu přírody. Jste to tady konečně našli? To je dobře. Chci vám ukázat jedinečnou atmosféru této chalupy. Pojďte se podívat dovnitř. Jak se vám tato chalupa líbí? Dokážete si představit trávit zde čas se svojí rodinou? Pokud ano, není nic jednoduššího. Zvedněte telefon, domluvte si prohlídku. Jmenuji se Honza Kysý a rád vám to tady ukážu osobně.